Ahoj, vítejte u prvního streamu, videa, cokoliv, ze hry Tropico 6 a z mého úplně prvního setkání se sérií Tropico, která má už pár dílů za sebou, ale vždycky mě to tak nějak minulo, míjelo, protože byly jiné hry, jiné strategie, něco prostě jiného, co jsem hrával, takže Tropico nikdy mě nějak dřív nezaujalo, až pětka mě tak nějak jakože lákala. Myslím, že i čtyřka, když dřív nějak vycházela, když jsem to o tom tak různě četl v těch časopisech Level Score, GameStar a tak dále, tak jo, to bylo taky zajímavý, ale nikdy jsem se k tomu nedostal, až teďka, přepneme na hru asi. A teďka díky vašim příspěvkům, vašim donatům jsem byl schopen zakoupit Tropico 6. Tropico 6 má takovou, dvě věci, jednak bylo odloženo na 29. března, což je docela jako veskrze i dobrá zpráva, protože evidentně tam asi nebylo všechno OK, tak si dali ten čas, aby to OK jako ve výsledku bylo. Jo. Nejhorší je, když vědí, že tam je něco špatně a vykašlou se na to a pokračují dál s vydáním a pak to pečujou a to je smrt. Takhle to bude lepší. No a vlastně při zakoupení Tropico 6 získáváte i přístup do beta verze, což je tohle, úplně nevím, co tam všechno je, tady něco napsáno, tady můžeme reportovat nějaký bugy a blablabla. Ale nevím, jak moc velký tam obsah ten je, jako zpřístupněný v betě, tak uvidíme, ale dáme si pokračovat, protože jsem započal jednou večer tutoriál a nějak daleko jsem se nedostal, takže to budeme hezky pokračovat. Máme nějakou, tam jediný, co tam bylo, tak bylo nastavení si pár jako takových věcí. Nějaká vlastnost toho prezidenta, byl tam i, co tam bylo? Vilu jsme si upravovali, což teda jako upřímně bylo zajímavější, nebo propracovanější zpracovávání, nebo úprava té vily vaší, než řekněme toho prezidenta samotného. Nemusíte přijímat a plnit něco každé frakce tam bylo, nebo všech frakcí. Pomoc prvé, nejprve pomoc a pak kázání. To je moc rychlý. Postup do další éry. Postup do další éry dává nejenom nové možnosti, a delší třeba trvání těch typů tady na loading screenu. Loading screen dlouhej a typy moc rychlý. Není náhodou tutoriál celá beta? Já vůbec netuším, je to možný klidně. Záleží, jak moc dlouhej, velký je ten tutoriál, nevím. Vám to není loading. Vám to není loading, my máme zmáčknout. To jsme začali velice úspěšně, no. Ach jo, to jsme začali velice úspěšně. Tak, tady máme náš ostrůvek tutoriálovej. Optimalizace je jakž takž celkem OK, ale občas, když se člověk nějak hybne, tak to má takový jako brutální zásek. Jediné, co jsme tady udělali, je, že jsme postavili silnici tady z tohohle dolů sem k tomu městu. Je to moc hlasitý, že jo? Ale je to docela hlasitý. Ne, proč? Options, jasně. Voice volume, to bude taky hlasitý. Tohle bude, a celkově to ještě snížíme na 70, ok, asi. Volume necháme, hudbu takhle, nízko. Ta loď zajímavě parkuje. Co jsem viděl, tak Tropica jsou výtečná ekonomické diplomatické simulátor. Jo, to vím. Podívej se, člun vypadá tak maličký z odsud, ale pochybuju, že dokonce vy, el prezidente, byste ho mohl zvednout. To je penultimo, prosím pěkně, to je, ten snad je v každý hře možná, nebo minimálně v PC byl, to vím, že jsem koukal na nějaký jako videa, kde jsem ho viděl, takže to je takový jako rádce náš. Jasně, více lodí přijíždí k nám do Tropica.
a berou naše zboží a rozváží je po světě. Ne, že bychom... Ne, že by to, co vlastně vyděláváme, nebo snad možná jenom děláme, by nebylo málo pro obyvatele tady k použití, ale samozřejmě vyděláme víc peněz, když to prodáme prostě našim nic netušícím partnerům. Tak. Dobrá, ale asi to nebudeme úplně zbytečně všechno překládat a číst. Prostě máme postavit tavernu, ok. Tak nám to tady šipkama všechno ukáže. Tady máme budovy mimochodem, co můžeme všechno stavět a jsou zde různý. Tady nějaká doprava, jo, cesty a všechno možný. Je zde ještě produkce jídla, je zde průmysl, budovy, dáme obytné budovy, tady zábava, tady luxusní nějaká zábava, tady média a vzdělání, turismus a tak dále. To tady spousta, postavíme tavernu někam. Sem. Ha. Já nemůžu zoomovat, když to? Jo, můžu, ale musím podržet CTRL. Proč zrovna ve stavěcím režimu musím podržet CTRL? Jo, protože, aha, kolečkem normálně to rotuju, tak to jo. Jo, dobrá. Tak, to se staví. My jediný, co jsme ještě udělali, než jsme to spustili, tak bylo, že jsme tady. Něco, teď už nevím co. Udělali, aby ty lidi chodili sem. Ono vám to vždycky zobrazí tady, že se něco děje, sem přijíždí ta loď vždycky a odváží to zboží, který my vlastně tady těžíme. Máme zlatý důl teda evidentně, tady můžeme nastavovat nějaký budget, tedy rozpočet tomu dolu. Tady nepíšou jako co to dělá teda, což je... Jediné co tam píšou je, že CTRL kliknutí to nastaví všem stejným budovám. Jo, tady něco vytěžíme. Ten náklad, jak to veze, jo, 262 zlata, doveze to sem. Nebo ne, doveze to rovnou do přístavu, proč ne. Jo, počkej, tohle to je, to si pamatuju, to je jenom jakože, to mají ty pracovníci, tam jsou ty traky. Jasně, to je takový jako, taková spedice, víceméně, nebo takový rozvoz, že oni spravují ty traky, který jezdějí, jsou taky ty, třeba v Anu to jsou ty vozíky, které vozí zboží z trhu do baráků a tak dále. Nebo z těch produkčních budov na trh, nebo do skladů a tak dále. Takže jo, to je něco podobného, tady pracují lidi. Slimák 091, vítej, díky za follow. Už to nejde, už to jde, díky. Nazdar uši, vítej. Luxusní zábava? To je přece tady, ne? Luxusní zábava tady na streamu. A jo. Takže my děláme za to rovnou vyvážíme, takže prostě z toho nic neděláme. Tohle to je budova, která provozuje ty nákladňáky, který tak nějak to zboží tady rozváží dál. Hele, my vezeme maso. OK, maso vezeme rovnou sem a... Je zde něco, jakože co vyvážíme, je zde nějak seznam těch věcí, tady je, co máme ve skladě, jo, máme maso, máme kukuřici, máme kůže, nebo kožešiny, máme zlato. Tady máme maxima skladu, tady máme to, co je aktuálně ve skladu, tady kdy přijede další loď, což je tahle, 10 dní daleko a je na to pomalá loď. Tady máme zaměstnance, i pojmenovaný, Anes Serrano, Anes Rafael Garcia. Máme low rebel threat. Možná bych měl dokončit ty tasky, než se tady budeme complete auto trial tasks. But they are good for construction buildings, bla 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 bla. Dobrý. Jo. Build tannery. Tannery to je na kůži něco, ne? Produce leather. Takže produkovat, no, zpracování kůže asi. Takže, industry tannery. To bychom měli postavit zde, protože to budeme dělat z těch... asi k silnici by to mělo, že jo, směřovat. Logicky. Tak a... Jo. A nebo možná... To se staví samo? Není žádný progres, jako. Jo, ne, oni přijdou ty nákladňáky. Ty nákladňáci jsou vlastně lidi. Nebo ty nákladňáky jsou lidi. Tak to.
Eldur 86, nazdar, zdravím, hrál si hru Spellforce 3, ta hra mě milé překvapila. Nehrál, viděl jsem na Steamu, oni se začnou stavit, až to přijede, okej. Okay. Nehrál jsem, viděl jsem na Steamu, vypadalo to zajímavě, měl jsem jako nutkání si to pořídit a hrát to, ale nějak jsem se k tomu nedostal. To, co tam pěstuješ, marihuana, kde? Kde tohle? To jsou bylinky. To je kukuřice. Tak. Dobrá. Tohle musíme, počkej, to zrychlíme. Jak se to zrychluje? Trojkou ne. Pluskem? Pluskem, evidentně. Okay. Stellaris se snad již otočí na tvou stranu, ale po nějaké době ti to vynutí status quo a budeš mít rozdělený území, takže bys měl lehce zrychlit. A jo. Já teda nevím, jestli včera vyšlo Stellaris? Kubo, nebo já teď nevím, jestli jsem vydal ten poslední díl, co mám natočený, anebo předposlední. Protože tam o tom přece mluvím, že jo, že mi to vynutí ten status quo, jestli to teda tak furt funguje, což je dost pravděpodobný. A já mám také pocit, že to nestihnu, takže mi to vynutí status quo, tím pádem minimálně, jako ty dva boční sektory, ale už je. Nebo z Heights, jasně, Heights jdou dovnitř a out the leather, prostě nějak zpracovává se ta, tady mají barviva nějaký asi, tady to sušej. No. Je, to je super, jak je to takhle udělaný, to je hezký. Fëgor se obávám, že nedám, že nezaberu, takže... Hele, nechcete to už sklidit? Co? Co vy na to? Už to vypadá docela jako na sklizení. Jo, a jestli mi zaberou Fëgor, tak to můžu rovnou zabalit, tu sérii. Takže asi tak. No a dobrá, hele, Tropico 6. Co je tohle z toho? Bunghouse. Bunghouse. Jsme to splnili. Dneska hrobař. Jo. Dneska hrobař. Jasně. Pamatuj si, je to o věcech. Stav věci, dělej věci, stav věci, k přesunutí věcí, tak pak postav věci, abys exportoval věci, abys mohl si věci dát do svých kapes, plných peněz. Ty hlášky jsou občas dobrý. Vydělávání peněz je super, ale víš, co ještě lepší, vydělávání více peněz. Tak, a musíme splnit 6 těch. Have active leather export straight route to Mexico. Musíme mít aktivní exportní trasu do Mexika. Takže to vezmeme. Tady máme obchod. OK, celá. Hele, počkej, tak co to je? Construction, almanac, overlays, edicts. To známe se Stellaris. Výzkum, jo. Raidy. What? Jak raidy? Jo, já tady vlastně můžu krást ty... divy světa, řekněme, možná. Něco takového ve stylu, jakože můžeme ukrást třeba sochu svobody, přiletí na takovým letadle, zavěšená. Obchod, ústava, politika, trh, nebo prostě broker, jako prostě trh. A outline, ok, era. Valy ze Sarajeva, prý to tam takové, jak to říct, výbušné, co? Tak, a tady máme teda obchod a máme zde aktivní trasy, jídlo, jo, to jsou kategorie, jasně, jídlo, suroviny, syrové suroviny, surové syroviny nebo syrové suroviny, ne. Kůže, jasně, zde máme minerály, zde máme spotřební zboží a zde máme luxusní zboží, zbraně, čluny, doutníky, a zbraně zase. Jo, ale to je přímo jako nikam. To je do Mexika, to je... Co to je? Venezuela nebo Kolumbie? Venezuela. To si zopakneme zeměpis střední a jižní Ameriky. Dominikánská republika? Hej. Juhu. Tohle nevím, co to je. Jo, my jsme... koliká to je rok? 1914. To je první světová válka. Takže to je osa.
Aha. Tak, kůže. A jasně. Cíl Mexiko. Množství 1000. Zisk 6480 za 1000 jednotek. Standardní cena 5400. Deviation, což je jakoby odchylka, myslím, že od 20% nad standard, takže to je dobrá cena. Kdyby tam bylo míň, tak to jako nemá moc cenu, pokud to vyloženě nepotřebujeme. A celkový bonus 1080. OK, accept. A OK, to je všechno. Co myslím, že to bude nějaký zajímavější. Ne. A s podepsanou obchodní cestou chceme zajistit, že naše to zpracování kůže bude být dostatek kožešin asi, aby prostě mohli furt vyrábět, aby nebyli na suchu. Takže musíme postavit další ranč na dobytek. OK. Bum, bum, bum. A ideálně jako sem, co je to žlutý a zelený a co pak to je? Efficiency. Efficiency, jasně, už to vidíme. No, tady bude nízká efficiency, jako velice 50%, takže se tam úplně nevyplatí. Zase by to mít to dávat. Dáme to sem a postavíme novou cestu. Postavíme silnici. Takhle a takhle. Hej, doktor umí. Co to je tohle? Co to je ta značka? Empty in stock. Což znamená, že nemá kožešiny. Aha, nemá co dělat, nudí se. Já vám dám. Máte dopěk ještě nějaké časové omezení, například, že hra skončí v roce 2000? Nemám nejmenší tušení. Vůbec netuším. Dneska se to tak nějak jako učíme. Uvidíme. Asi tam budou různý jakoby game mody, že jo, různý režimy herní ve stylu hrají jako kampaň třeba, protože tam snad budeš skákat z ostrovu na ostrovy nebo něco jako plnit nějaký ty úkoly a jestli bude třeba nějaký otevřený svět, kde budeš hrát prostě jako sandbox, hraj si jak chceš, co chceš a tohle, nevím. Fakt nevím ani jak to bylo v předchozích Tropico hrách, takže já nejsem úplně bohužel ten správný. Koho se na to ptá, což není dobrý, ale v pohodě. každá budova má 5 nastavení rozpočtu. Se středním rozpočtem, který je ten základní. Budgeted production building like the cattle range. Takže rozpočet produkčních budov, jako je ten ranč na dobytek, určuje platy. Atraktivitu toho zaměstnání. A efektivitu. OK. Cattle ranch higher efficiency will lead to a higher production of hides. Takže vyšší efektivita povede k vyšší produkci kožešin a masa. OK. And the efficiency step of the building panel, the final efficiency of the building is displayed as well as factors. OK. Takže máme nastavit obou cattle ranches, všech, na maximum. A efficiency tab máme zkontrolovat a musíme počkat, až tam bude maximum zaměstnanců. Dobrá, ona se to dá dělat úplně jednoduše, teda když chcete, můžete buď to naklikat všechny, ale když jich máte víc, tak je to že, náročnější ještě hledat ty budovy, takže podržíte CTRL, zmáčknete a je to všechno nastavené pro tuhle i pro tuhle. Tady koukneme na efficiency a efficiency budget modifier 25% plus, condition minus 11% a efficiency je 99%. OK. Pracovní režim mají minus 15% efektivita, takže mají nějaký náročný pracovní režim a mají blbý podmínky, což jim snižuje teda tu efektivitu práce. Ale tím, že jim platíme víc, tak se to kompenzuje. Vlastně, že to je 26, 25, takže jenom 1%. To je krásný. Otevřený svět, tato říše zabere Německo a vyhraje válku. Špatná hra, hele. Špatná hra. Nejsme v Hearts of Iron. Dá se to kliknout, aby mi to zobrazilo, jako co to je? Plus jedna. Jakože přivezl jednoho člověka asi, jo. Dobrá. To jsme splnili. Instaluj chromované
Tanning in the tannery. Prostě schromované asi zpracování té kůže. To jsou upgradey asi, ne? Tohle je něco a tady jsou upgradey. Tady můžeme upgradeovat jednotlivý ty budovy. Takže tady máme decreases the consumption of heights by... Takže tím, že vlastně ty budovy nejsou úplně jako, to jsou základní budovy nějaký na zpracování těch kožešin, tak to zpracování není úplně dobrý. To znamená, oni třeba dostanou 5 kožešin a protože jsou neschopní a neumějí to, tak jenom z jedné kožešiny vznikne něco pořádného, jo? A třeba plácnu 4 jdou do háje. A tady teda snížíme tu spotřebu těch kožešin o 25%. To znamená, jakoby potřebou méně kožešin na vytvoření stejného množství kůží. Stojí to 5000, máme peněz. Tady je Sand Spray, studená válka nebo co, a to nám zvýší kvalitu práce na 10, nebo o 10. Tak. Jedle, měj se hezky, čau. Jestliže nebudeš dodávat dostatek kožešin, aby ty budovy fungovaly efektivně, můžeš vyhodit zaměstnance, aby si ušetřil cenu za výplaty. A snížil vlastně to množství těch konzumovaných kožešin. Vyhoď jednoho zaměstnance a zavři jednu pracovní pozici. OK. Tak, na to klikneme. Máme vyhodit Anne Alvarezovou. Pravým vyhodíme. Jasně, počkej. Mají tam nějaký, jakože... Statistiky ve stylu, tenhle zaměstnanec umí to líp, umí to hůř, nebo tohle to? Nemají. OK. Taky vyhodíme. A pak klikneme na to. Jo, počkej, ne. To je najmout. Jo, pravým to zamkneme a levým tam bylo najmout cizího zaměstnance. OK, nějakýho migranta. Tato říše ani nevíde z Ameriky, díky USA. Co bychom dělali jinde, tady se nám líbí. Některé budovy můžou pracovat na odlišném pracovním režimu, který ovlivňuje funkčnost téhle budovy. Můžou vylepšit některé aspekty, zatímco poškodit jiné, anebo dokonce změnit její hlavní smysl. Nebo změnit hlavní smysl té budovy zcela. Nebo zcela změnit hlavní smysl té budovy. Oproti upgradeům, pracovní režimy mohou být změněny kdykoliv. Což vlastně nám umožňuje reagovat na měnící se podmínky. OK. Zvyš pracovní režim budov, které zahrnují tvůj export kůží, nebo ten řetězec exportu kůží, takže tu farmu, to tenery. A abychom ještě více zlepšili tu plynulost práce, nebo ten výkon. Switch the dock work. A ještě dock vlastně, ten v tom taky figuruje. Ale i tohle to tady figuruje. Ta rozvážka, že jo? Sniffer dogs to regular controls, asset bulk cattle crunches to the humane exploit. To jako humánní využívání. To je dobrý pracovní režim. Tady je sniffer dogs. Akorát tady jako nezjistím, co to je, protože mi tam nejde nějaký tooltip. Select the work mode. Decrease the generated crime by crime of the dog by 15%. Decrease the... tohle snižuje ten sniffer dogs. To jsou prostě jakoby, no, přesně to, co to je. Jako ty psi, který vyhledávají, že jo, na letištích a takhle. Což snižuje míru generovaného zločinu v docích o 15. Ale snižuje to efektivitu o 20%. Tohle to pracuje normálně. Takže bude se zvedat asi kriminalita. Bo dosáhne určitý úrovně, ale zvedneme tím efektivitu. To je fajn. A ještě jsme měli něco udělat, jo, tady. Tak, pasture prohibition. Ranch nesnižuje úrodnost ve své blízkosti. Což snižuje
což snižuje efektivitu o 15%. Jo, takže oni si prostě dávají pozor, co tam dělají na té půdě, na té zemi, a ta ostatní země okolo není ovlivněná, není ta jejich úrodnost není ovlivněná. Když dáme ale human exploit, tak to operuje prostě normálně. To znamená, to sníží to, úrodnost té půdy kolem. A Nazar Hambala, dovítej. A Mucísek, nazdar, čau, čau, čau. Máte všichni červený niky, tak, nebo aspoň já je vidím červeně, nevím, jaký máte v reálu, ale no, každý to má trošku jinak. A jasně. A tím jsme dokončili tutoriál, teda aspoň tuhle kapitolu, takže můžeme jít na další kapitolu. Výborně, to bylo tak složitý. Azraeli, jo, díky, měj se hezky, čau, zase někdo příště. Ne, proč ty... Pánové z Playway vydavatelství jsou padlí na hlavu. Oni mi furt posílají DLCčka k hrám, který nemám. Což je jako... Sice od nich hezký, ale já nemám tu hru, ke který je to DLCčko. Že by mi poslali třeba tu hru místo toho DLCčka. Ok. Zajímavé. Ale že by mi poslali to, co jsem je prosil. Posílej mi... What? Anonymous? Sakra, sakra, nemám tady, nemám ilumináty. Počkej. Co? Ne, já jsem to nechtěl odkliknout. Proč to hraje, když to... Anonymous, moc děkuji za donate, boha jeho. Wow, ok, díky. Nevím. Jsem nepřipraven produkčně. Moc děkuji za donate. Já koukám tam, protože tam to vidím a vidím sebe, ale mám koukat tam, takže moc děkuji. Lekce 4. Občané. To můžeme přeskočit, to nepotřebujeme. Cooking simulátor bych chtěl. Včera to hrál Lyric. Na Twitchi tady, a mělo by to snad brzo vyjít. Bychom si zavařili trošku v simulátoru. To jsi byl ty Hambalado. No ono to převádí a to mám jakože zobrazený v korunách, no. Takže každopádně moc děkuju. Tvoje práce by byla mnohem snazší bez občanů. Možná jednoho dne je budeme moci vyměnit. Ale do té doby musíme se naučit, jak je udržet šťastné. Jasně, udržíme tutoriál, ale pojedeme to rychle. Postavit bankhouse dvakrát. Jo, to jsme na to koukali, to jsou ty jejich ubytovny v prostatě nějaký. Ty bankhouse. To tady máme všechno, country house, nějaký malinký. Low cost, dvě domácnosti tam jsou. Šest domácností, nízká kvalita. nájemníci musí být alespoň chudí. dobře. Jasně, no. Tady vlastně, když jsme, mám tady nějaký zaměstnance. Jo, když si podíváte na něj, tak tam je wealth. Tam je activity, position, age a wealth, což je jako bohatství toho člověka. On je poor, on je chudej. Pak tady máme wealth, poor. Tady jsou sami chudí. Možná v docích pracují jenom chudí. Tady well off, což je jako něco jako zajištěný, nebo jako, že je na tom docela dobře. Tady máme různý well off, well, poor, well off, broke, tady bylo někde. Tady, broke. To je na mizině. Nějaký žebrák v kostele.
Jo, takže tam evidentně tam hraje roli i bohatství lidí ve smyslu toho, kde se můžou ubytovat. Takže tady musí být alespoň chudí. Nesmí tady bydlet ty, co jsou na mizině. Dobrá, postavme to někam, asi někam. Proč to bliká tady? Jakože to mám postavit tady? OK. Ono to bliká. Ono to bliká jen tam, jakože to mám někde postavit, aha. Nedá se to zbourat? Delete? Ha! Co tutoriál na to? Tak, dobrá. Zrychlíme. Yamuroto! Vítej. Co je tohle z toho? Grocery. Což je obchod, prostě sámuška nějaká. Nějaký potraviny. Nějaký kubánský Lidl nebo něco takového. Co tady vyvážíme? Ryba, tady je rybář. Počkej, jsem zastavil zase. Co mám dělat? Nic, zatím ještě nám nedal další úkol. Okej, tak. Vybere občana pracujícího v jednom z těch rybářských těch. Okej. Jsme ho vybrali. Tak, a co teď? Nevím, ale evidentně... Co? Dobře, to jsem nějak nepobral úplně, ale v pořádku. Otevři infopanel rybáře a inspect happiness tab. OK, tak možná... Ejo, takhle vidíme, jo, my vidíme vlastně, my vidíme jakože jeho detail nějaký. Je tak, podplatit, zabít, zatknout. V podstatě poslat do blázince, sledovat. Tady jeho, jakoby, spokojenost. Celková spokojenost, jak je spokojený s jídlem, se zdravotnictvím, se zábavou, s náboženstvím, s bydlením, s prací, s bezpečností v podstatě, nebo s kriminalitou, se svobodou. Jaké má názory? Silné kapitalistické a střední militaristické? Souhlas tohodle občana je určen následujícími faktory. Ovlivnění frakcí, relativní spokojenost a osobní zkušenost. OK. Se mi líbí, že to tady jede až vyloženě na toho jednoho chudáka, nebo Martina tady, to je teda ženská, která vlastně má nějaký vlastnosti. Že to není bezjmenný pandulák tady v té hře. Že to je prostě opravdu... S tím člověk musí počítat, s tou osobou. Že vlastně můžu podplatit tu osobu, nebo zabít, nebo poslat do blázince, něco. To je dobrý. Rybář, který ho si vybral, by užil trošku zábavy. Takže postavme budovu, která to umožní. Hospodu. Co jiného. OK, tady máme entertainment a tady máme hospodu nebo nějaký bar. Tak, a máme to postavit. Ono to je asi jedno, že jo, kde to postavíme. Ta hra ukazuje jenom jakože to máme. Co kdyby jsme to postavili tady, jakože půjde cestou domů. Z práce, jo. Z práce do hospody a domů. To znamená z práce, kde bude brblat, furt jako, to je hrozný pracovní podmínky, vykořišťování, tady se bude ožrát, cestou na to zapomene, vyspí se a pak zase do práce. To je dobrý nápad. jo, tak, to zrychleme. 5000 tam přibyl, my máme 190,
Kde jsme vzali 192 tisíc? Nevím, ale máme to, takže proč ne? Co ty rybáři? Ve skladě je tolik ryb a shellfish. Shellfish to jsou v podstatě jako škeble nebo něco takového, ne? Už to stavěj? Už to stavěj, no, že to trvá. Otevři almanach a prozkoumej fun happiness, zábavná spokojenost, zálož se spokojenost. OK. Aj, tady další milion záložek. Tady je milion záložek, tady bylo záložek. Kde to bylo? Tady byl. Výzkum. Nepřeskakujme. Happiness. Fun. Jo, jasně, jako fun, jako pod happiness. Aha, jo, dobře, dobře. Ty párníky jsou super, takový malý Titaniky. No, asi to bude podobná kvalita. A, jo, a tady vidíme vlastně asi zábavu na našem ostrově v průběhu časů. Tady vidíme víru, stoupá, věřící stoupají. Celková spokojenost stoupá. To je karibská spokojenost. Myslím, že tady změna oproti Tropiku 5 nebo předchozím Tropikohrám, jediné, co jsem tak jako zaznamenal, bylo, že můžete hrát na více do ostrovech. Najednou snad, nebo něco takového. Nevím, asi kecám, ale něco v tom smyslu, něco s více ostrovama tam bylo. Možná to ve stylu, jak byl teďka ten Jurassic World Evolution, jak jsme hráli, kdy jste měli prostě jeden ostrov, tam jste něco udělali, pak jste ho jako v uvozovkách opustili a šli na druhý ostrov, ale ten první furt tak nějak jako fungoval, existoval, mohli jste se na někdykoliv vrátit a dělat tam dál věci. Možná v tomhle smyslu. Jídlo, s tím jsem spokojený. Jo, a je dobrý vidět, že vlastně je to zapauzovaný, když je to v tomhle. Počkej, je to zapauzovaný, protože to jsme to otevřeli, nebo protože... Protože jsme dostali quest. Protože jsme dostali quest. Okay. Open the fun coverage overlay and inspect all three islands. All three islands, teď o tom mluvím. Aha, fun coverage. To je pokrytí zábavou. Aha. Dobrá, tak stačilo odzoomovat. Pohodě, neočekávám, že v tomto podnebí budou ledovce, navíc zákařené ledovce útočící na bezbrané, nedomyšlené, namyšlené lodě, přesně tak. Tady žádný nevychovaný ledovce nejsou. Nazdar draku, vítej. A jo, takže máme tři ostrovy, to je zajímavé. Myslel jsem teda, že to bude trošku jinak. Takhle jsem nemyslel, že to bude. Tady máme, to je naše, to není to. To je ono, to je to, co jsme hráli předtím, ale je to jinak rozestavený, je to změněný, to je škoda, že to nepokračuje v tom, jak jsme to rozestavili. Dobře, tady ten vodopád, to je ten přístav, kam měli ty lodi vždycky, a tady ten vodopád. Proto nám furt to přibývá tady bum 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 bum, já jsem si říkal, přijela jedna loď, proč to dělá bum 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 bum? Dá se to jako... OK. Open fun, jasně. Built a tavern on Waterfall Island a Center Island. Dobrá. Takže to. Počkej, co tady za značky? Co je tohle z toho? A proč to? Ha. OK. Nefunguje to. Jo, barva budov. Barva budov, ne barva. OK. Já jsem to měl možná předtím blbě, asi, já jsem to měl asi tady, že jo? Ne, nevím. Barva budov, je dobrý, že tam mají tooltipy, mimochodem. Odráží průměrnou spokojenost občanů nebo obyvatel. Vlastně... V ten moment, kdy naposledy provedli tu nějakou danou činnost s tím korespondující. Výborně napsaný.
a ještě líp přeložený. Tak, máme postavit tavernu na obou těch ostrovech. Jen mě, už vím, co mi teďka vadí, že při stavěcím režimu kolečkem nezoomujete, ale rotujete. Protože to nedali třeba na R-ko nebo na něco. Jo, a pro zoomování musím CTRL držet. Detail. Teď to je na R-ku! Teď to je na R-ku, proč? Proč to... Ach jo. Nevím. Otravy. Not in the designated area? Huh, what? Central Island, to je ono. Počkej, co je tohle z toho? Jo, to je tohle, ten hlavní úkol. No, dobrá. A overlay? Pollution. Jo, my jsme měli, ne, neměli. Elektřina. My jsme byli bez elektřiny. No, v roce 1914, kdo nebyl bez elektřiny, že? Not with in the designated area. Tady to můžu znova postavit. Možná musím prvé postavit tady, schválně. Hele, zrychlíme to. Schválně to postavíme prvé tady. Uvidíme, co se stane. Jestli to je zamknutý, jako... Co musíme dělat postupně. Jasně, to jsou jednotlivý ty... Jo, a my ještě obchodujeme mezi sebou. Okej, okay, tady jezdí ty... Jo, až teďka mi to dovolí. Tak to jo. Ale to není zas tak, jako... Dobrý. To nemuseli zase tak jako hrotit asi. Nízké nebezpečí rebelů. Potlačíme rebely. Co tady máme všechno dál? Almanak je... Happiness? Fun. Je dobrý asi furt neustále jako sledovat tyhle záložky. A kdy, jakmile člověk vidí jakože tak něco udělat a ono people, lidé. Máme 239 lidí, růst 35. Draku máš lagy. To mě mrzí. Lagy bohužel ale nejsou u mě. Nebo bohudík, nejsou u mě. Bohužel jsou u tebe. Zkus to refreshovat, F5. Zkus se podívat, jestli nejde vybrat kvalita streamu. U toho ozubeného kolečka. Možná ne, možná nejde, já nevím. Zkus si to změnit. A pokud nejde, tak bohužel, já s tím nic neudělám. Politika? No to jsme se ještě nedostali. Počkej, teď budete zapauzovaný, sakra. Postavte to už. Postavte mi hospodu. Kde jsme? Tady. Jsme zrychlený na max, takže musíme čekat. Hele, 1915. Ta sopka by mohla vypadat lépe. Jako víc výbušně myslíš, nebo? Ne, ta sopka je docela v pohodě ještě, ten vodopád by mohl vypadat lépe, ale... To by mohlo... Ty vole, tady jaký Astéci. Hele, basketbal. My můžeme urychlit stavbu za 600. Máme 170 tisíc, tak to uděláme. Merk se, jak vybuchne, tak se zlepší. No, hele, nevím, jestli se to zlepší. To je úhel pohledu, teda. A udržet všechny spokojené je nemožné, samozřejmě. Takže musíme hrát prostě čísla. Ve zkratce... I'm number one, já jsem číslo jedna, on je číslo dva, a všichni ostatní jsou někde dole. Takže jo. Vnitřní politika, vnitropolitické vztahy. Výborně. Tak, otevříme panel občanů a
podíváme se na jejich politické názory, což bude strašně zajímavé. Bum. Politika. Kapitalisti, komunisti, náboženství, militaristi, ok. Můžeme jako vytvořit... náboženský třeba fanatiky jako vojenský, nebo komunistický fanatiky náboženský? Něco? A... Jo, takže tady klikneme na jednotlivý ty frakce, které tady jsou. Kolik mají lidí, jakou mají spokojenost, evidentně. Tady je, kolik to má voličů, nebo kolik z tohohle počtu lidí může volit. Tady je nerozhodnutých. Ono to není jako jedna množina, to je buď to kapitalista nebo komunista a buď to nábožensky založený nebo militarista, jasně. Komunismus a náboženští fanatici? Tak jako... Nazdar Tomi, vítej. První se to samozřejmě nezlepší, no já si myslím. Podpoř komunisty. Ale fuj. Ale jsme el prezidente, no. Co se dá dělat? Tak, a tady máme... nerozhodnuté, teda... ještě se nepřiklonili ani na jednu stranu. A tady máme nerozhodnuté, nepřiklonili se ani na jednu stranu. Tady máme kapitalisty. Vůdce je Martina Torres a proto, když na ní klikneme, ta je tady vůdce frakce, tak my můžeme ji zavraždit a tím můžeme docela ovlivnit asi nějak tu frakci, že jo? Nebo ji nechat zatknout, tím vyvolat třeba nepokoje i a pak potlačit tu frakci. A nebo ji z ní udělat blázna a hodit ji do blázince. Tak, hey, what? Počkej, ještě jsem si to nepřečetl pořádně. Já ani nevím, že jsem něco dokončil. Tak, to je vůdkyně tady té frakce kapitalistů. A ona má palce nahoru. Faction influence, takže... Vliv frakce. Nazdar. Ve hře je možné všechno. Taky si myslím. Zatkni. Ještě ne, ještě počkáme. Budeme ji sledovat prvé chvilku a pak... Uvidíme, za kým nás zavede a pak i všichni pozatýkáme najednou. OK. Je to zajímavě propracované. Tady jsou střední. Tady jsou prostě jako diehard. To jsou jako fakt kovaní kapitalisti. Jo? S těma asi ani jako nehneme. Jo? To jsou to prostě tahle desítka. To jsou největší hardcore kapitalisti tady, co máme. Tam není... Není asi... OK. Kapitalistická jeptiška, proč ne? Dobře. Může být. Nejsou bohatí všichni teda, mimochodem. Ta jeptiška je bohatá. Nevzdala se teda jako majetku asi evidentně, pozemských statků. Dá se Pinochet počítat jako kapitalista? Že bys to hrál na Pinocheta? Jen bys musel pořídit helikoptéry? Musíme ještě počkat na helikoptéry. Musíš od začátku stavět na ideologii militaristi a komunisti? Ne, budeme nábožensky založení komunisti. OK. Takže s těma ale prostě nehneme, s těma ale lidma si myslím. Ona si myslí, že ji někdo sleduje. A to si pleteš, ale tady jsou názory asi, myšlenky. A tohle je super, to je jak v Rollercoaster Tycoonu nebo v něčem. Kdy oni mají vždycky, měli ty děcka tam v tom parku, měli nějaký jako myšlenky. A tohle je na mě moc drsná, tahle horská dráha. A chtěl bych na ní moc jít, ale je příliš drahá. To se mi líbilo. A strašně mi to chybělo třeba v tom Jurassic Worldu. To bylo odfláknutý. Myšlenky, nejsem bezdomovkyně, ale jsem, pracuji naplno, nebo jsem naplno, na plný úvazek, lovím domy. OK. Cítím se tak svobodně, až to téměř bolí. Život. Nemluv mi o životě. OK, to je stejná myšlenka. Bylo by to docela...
jako, víš co, možná by to bylo docela pěkný, kdyby mi někdo řekl, co si mám myslet, nebo co mám dělat teda. Od kdy je ptíška bohatá? U El Presidenta Zeda je všechno možné. Jeptišky jsou bohaté, komunisti jsou věřící a kapitalisti jsou chudí. Můžeme zabít jeptišku, to je úplně největší zlo, který bychom zatím spáchali asi v naší kariéře. Poslat sikária na nájemného vraha, poslat na Isabelu Gomezovou na jeptišku. Počkej, já si to jen proskoumáme, takže... Je zajímavý teda, že to je hardcore kapitalistka, ale myslí si... Jo, se to změnilo? What the fuck? OK. Tady jsou silní kapitalisti, těch je docela už hodně. To jsou... Tady nepíšou, co to znamená. Škoda. To budou asi kapitalisti, kteří jsou jako silní ve svém přesvědčení, ale... Při použití... Řekněme... Dostatečných prostředků... bychom byli schopni je přesvědčit. Nebo donutit. Záleží, jaký prostředky použijeme. A tohle jsou jakoby středně věřící, v filozofkách věřící kapitalisti, kteří asi nebudou tak těžcí na nějaký přesvědčování, možná. I když je prvl 56, jo. Tady mají 68 a tady mají 71, ok. Když jim to zaplatí, tak jsou z nich kovaní komouši? Co si píš? A nebo když je zastřelím, tak z nich budou kovaný mrtvoli, no. A tady máme komunisty. Carlos Ramos je vede. Okay. Může vzít jenom mezi nimi občanská válka? A boženský smí... Militaristi. Tak teď je ještě otázka. Počkej, a jako teď nevím... Monika Gutierrez. Jestli... Jak se to kříží jako? Kolik kapitalistů je nábožensky založených a kolik je vojensky? No, nevím. Pojďme pokračovat dál v tutoriálu asi spíš. A... To jsem dělal. Dobrá. Na to bych chtěl nějaký množiny. Dál. Je, počkej, tam je něco. Accept and complete. Or reject. Aha. Akceptuj a splň, anebo odmítni požadavky frakce. Prezidente, there is a flaw in our military machine. We do not have enough of the things that I want. Prezidente, je zde chyba naší vojenské mašinérii. Nemáme dostatek těch věcí, které chci. postav tu věž a akceptuj požadavek, nebo máme na to 180 dní. Když to splníme, dostaneme plus 5 s nima vztahy a když to nepřijmeme, tak minus 5. Jakožto diktátor ve středoamerické nebo jihoamerické zemi je jedno zlaté pravidlo. Armádu si držte vždy na své straně. Proti armádě nemůžeme jít. Leda bychom na své straně měli jinou armádu. Tak, a kam to postavíme? No, on neřekl, kam to mám postavit. Tak to postavíme třeba sem. Uvidíme. Peněz máme dost, tak to zrychlíme. Prezidente, your aid is appreciated. With your help, we'll double our armed forces, redouble our efforts and halve our expectations. Okay. Jo, to mi, já právě úplně nevím, jestli se jako, já jsem to furt nepochopil teda, jestli to je proti sobě. Počkej, podíváme se na to ještě. Já se to teďka... Akceptuj požadavky komunistů, nebo náboženský, jo. Protože tohle, jak mi to tady dává, tak to značí, že jsou to 4 rovnocenné frakce.
I sometimes wonder about your final confession, Presidente. I suspect that it could take a long time to cover all your sins. The comrades are restless, Presidente. They have not cooperated upon anything in many days. Takže postav kapličku, nebo no kapličku to je spíš. A nebo postav ten dům pro lidi. A vzhledem k tomu, že s nábožensky založenýma lidma máme už tak blbý vztahy, tak... Nebo s věřícími, řekněme. Postavíme radši bunkhouse. A budeme si držet na lepší straně. Nakopí ty rudochy do předla. ale my jsme El Presidente. My jsme diktátor. My nemůžeme nakopat rudochy do prdele. My jsme ten rudoch. Ne. Pojďme postavit pro komunisty. Bunkhouse. Co je tohle zase? Wait, what? Povstání? What? Počkej, tady moc věcí najednou. Jak to, že máš kameru? Tak, protože je tady a... zabírá mě a... No, takže mám, no. Já nemám rád komunisty v reálu, ale ve hře s diktátorem? Ne. Vyzkoušíme všechno. Už bylo na čase, Sarumane, asi. Tvůj nedostatek respektu k armádě je neakceptovatelný, Prezidente. Jsme na pokraji vzpoury, nebo povstání. Převratu. Ať jak chcete. A teď jsem vám postavil v hezkou novou funglnovou hlídkovou věž. Co pak nejste spokojený? A musíme postavit továrnu na zbraně. Když to splníme, můžeme si vybrat 10 000 anebo plus 5 k jejich vztahu. Když to nesplníme, tak bude povstání. Když to opustíme, to je ultimátum. Aha. To je ultimátum, to znamená, my nemáme na výběr to přijmout a nepřijmout. Tohle jsou jako by požadavky a ty požadavky můžeme přijmout a nebo nepřijmout. Když to nepřijmeme, tak si akorát zhoršíme vztahy. Tohle je ultimátum a to ultimátum má daleko, daleko sálejší následky, což je povstání. Dobrá, takže my postavíme továrnu na zbraně. Mezerníkem se dostanu úplně nahoru. Jo, tady máme všechny ty úkoly. Pojďme postavit pro soudruhy... Cyber Operations Center? What? Myslím, že jak se tady někdo ptal, do jaký doby to až jde, tak myslím, že 2000, přes 2000 bude dobrý tip. A můžeme mít i letadlo... OK. No, naproti svýmu sídlu to stavit nebudu. To jako soráč. Tak, a pojďme to postavit. Peněz máme. It is a great day for our comrades. OK. Tak a máme splnit ultimátum. Dobrá, takže postavíme továrnu na zbraně. To postavíme třeba tady. To vypadá tak industriálně tohle, až na ten kostel. No jo, ale zbraně zase použijeme na... Weapons Factory. To je docela velké. Můžeme to postavit zde a... tomu postavíme cestu. Tak, k těm frakcím, tady, ne, tady, tak, jak jsem říkal, úplně nevím, jak je to tady jako zamýšlený, protože to, jak mi to dává ty úkoly s tím, že splní tohle, týhle frakci, tak to naznačuje jako, že jsou to čtyři rovnocený, jak frakce, nebo rovnocený, ty jsou nějaký silný.
Je to vztah s nima, náš vztah s nima, ok. Proto jsou na pokraji převratu, 9 jenom. Ale zase, proč je tohle tady dvakrát? Jo, jako nerozhodnutí. Oni jsou nerozhodnutí mezi tímhle a tímhle a nerozhodnutí mezi tímhle a tímhle. A proč tady třeba jako není nerozhodnutí mezi tímhle a tímhle a tímhle a tímhle? Nebo proč tady není jenom jedna skupina nerozhodnutých? Proč je to rozdělený takhle a takhle? To jsem nepochopil. Dobrá. Letadlová loď se vždy hodí, no jasně. Tak, jo, tohle se dokončíme. Ne, jo. 9000 peněz máme dost. Presidente, your aid is appreciated. With your help, we'll double our armed forces, redouble our efforts and halve our expectations. Hlavně přestaňte mluvit o převratu a můžeme být zase kamarádi, jo? Dáme si vztah. Tak. Otevři almanach a inspect support. OK, almanach. OK. Almanach, politics, support. Support. Tohle jsou voliči, který můžou volit. 78. Support 53%, undecided, nerozhodnutí 11 a opozice 35. To jsou evidentně voliči, jako kteří volí nás, ale nás asi nevolí, když jsme diktátoři, ne? Proč jsou... Je to jsou děti. Ale no tak, proč jste jim neudělali... Tady jo, proto 10 let, OK. 16. A tady už to odflákli, tady už mají normálně jako... Týpek vypadá tak na 40 a je mu 17, OK. To s vámi udělá příliš mnoho sluníčka a válení se na pláži. Jo, že odflákli trošku ty ikonky pro ty různý věkové kategorie. OK. Takže to jsou voliči, kteří mohou volit. Nebo lidi, kteří můžou volit. Tyhle nás podporují, ale máme podporu jeptišek. 4 jeptišek, výborně. Musíme na svou stranu ještě získat tu kapitalistickou jeptišku. Mandatory supportive, to jsou jako, že nás podporují... jak se to řekne? Mandatory. Prostě bezvýhradná podpora nebo něco takového, ne? Nebo něco v tomhle smyslu. Nerozhodnutí. Škoda, že tady není, tady je workplace jenom, že tady není jako zaměstnání, ale to je asi to workplace. Že tam není místo, kde pracujou, co dělají, jako profese, ale to je asi detail jenom. Cvak hak, asi. Každopádně vítej, díky za follow, vítej. A tohle to je opozice, tahle je ptíška. Josefa Martinez. OK, jedna je ptíška. A tohle je... Špion! Pracuje v paláci. To je naše stráž. Alba Ruiz. Ona pracuje v paláci. A je v opozici. Zatkněte jí! Zapte jí! OK, tak to bylo fajn. Dál. Budeme mít volební řeč. A vyhraj příští volby. Sakra. Každý občan je komunista nebo kapitalista a současně věřící nebo militarista. OK. Furt je taky jako podivný ve smyslu, že mi to dává na výběr mezi... Jako budu... Jsem myslel, že mi to bude dávat na výběr jako podpoř militaristy nebo věřící a podpoř komunisty nebo kapitalisty. Ale ono to dává na výběr podpoř militaristy nebo kapitalisty. Jo, jakože, se tam kříží nějak divně, ale to je asi jenom v mý hlavě. Jdeš spát? Cvachak. Jdeš spát, budeš si dívat na záznam na Twitchi? OK. Dobře, nebo bude i na YouTube. Asi, někdy. Snad brzo, možná zítra. Nevím. Každopádně dobrou noc.
Jasně. Vyhraj volby jakýmikoliv prostředky. Výborně, to půjde. The citizens are demanding elections, Presidente. It seems that they want a choice in how they are ruled. So selfish. Vypadá to, že občané požadují volby, Presidente. Vypadá to, že chtějí mít volbu. Ohledně toho, jak jim vládnu to, nebo no, a jak jim vládnu to. Jak sobecké. předneseme úžasnou řeč. Tak. Tohle si musíme vybrat. Ty krása, to je dobrý. To je zajímavý. Prezidenty, je čas na volební řeč. Tohle je dobrá příležitost. Jak získat nerozumné voliče na naší stranu. Takže vyberte nějaké ty hlavní body vaší řeči. Tak, to značí asi palčivost problému, nebo... Co je to číslo? Oh, klasika. Diktátorská řeč. Uznáme nějaký problém. A svalíme na někoho vinu. Jako diktátor musíte mít vždycky někoho, nějakého nepřítele, ať už vnitřního nebo venkovního, na kterého budete svalovat vinu za všechno, co se děje. I za to, co se neděje. Případně za to, co se bude dít. Vždycky musí být nějaký nepřítel. Ať už reálný nebo nereálný. Tím udržujete své obyvatele ve strachu víceméně. A v pozoru před někým. Něčím. Na spojence s Valvinu. Na koho jinýho. Takže, v čem máme problém? Co je problém? Co je problém tady u nás? Co jídlo, nebo spokojenost jídla? Je to spokojenost. Aha, jasně. Jasně, problém je, že tady prostě na ostrově není příliš velká zábava. Na našich krásných ostrovech je nedostatek zábavy. Naše frakce soudruhů se samozřejmě tento problém snaží řešit. A snaží se ho vyřešit. Dělají, co mohou. Ovšem, spojenci jim kladou klacky pod nohy. Zabraňují jim ve stavbě nových zařízení, nových center pro zábavu, kde by se lidi volně bavili. A my tedy slibujeme, že tuto zábavu na ostrov přineseme i při této nepříjemnosti, které nám spojenci přidělávají. To je ta zrádkyně. Proč tu kameru... tak nic. Proč? Tam máme člun? Taká pramička tam. OK, tady nikdo není. George, nazdar, vítej, zelené oko, čau čau. The propaganda is advanced, but oops. We shall not be fooled. Hlavně neslibuji liberty. Tropico is no fun. Well, soon it will be twice as entertaining as it ever was, and half as boring too. That's four times the amusement for everyone. So vote El Presidente. Už jsme zmizeli. Už nás to nebaví. Je to z playbacku puštěný. Viva Tropico! Viva Tropico!
Okay. Ha. Den voleb. 67% palec nahoru, 10% palec dolů, 22% nerozhodnuto. Takže máme 19 měsíců na to, abychom ještě něco se pokusili udělat. Dá se to? To je politika, ok. Ale to je... To není tohle. Almanak? Kde to bylo? Politika? Support? Nerozhodní. Please excuse me. See? To jsou jako rodiče, nebo co to je? Rafael Lopez. Can I help you? Manuel Lopez, 42. Hola. 26, to jsou rodiče, nice jakoby. Weather. Jsou děti, okej. Okay. Co se proti tobě poházejí do blázince? Hele, schválně, jo. Pár jich podplatíme. Tady třeba jeden z těch pět podplatíme. Ty, co mají rodinu, bychom mohli podplatit, protože můžou, schválně, můžou ovlivnit... To jsou jenom děti asi. Hele, to vypadá dospěle. Schválně si tak funguje, jakože můžou ovlivňovat svoje okolí nejbližší. No. Asi to tak nefunguje, ale uvidíme. Nevadí. Tak, tohle to dáme. A to jsou nerozhodnutí. A tyhle nám oponují. Za Heroes of Might and Magic 3 děkuješ. Není vůbec za co, jen mě mrzí, že jsme to vlastně nedohráli. Neříkám, že to nedohrajeme někdy. Asi bychom se k tomu mohli určitě někdy vrátit, jako není problém. Uvidíme, jak na to bude čas a chuť. Ale myslím si, že by to šlo. A my nemůžeme, to, ono se to nedá. OK, můžeme jenom podplácet. Ale nemůžeme, ty, který jsou v opozici, tak my je nemůžeme podplácet. Když to pustíme, bude se to nějak měnit? Můžeme sledovat jenom. Zabít. Jo, my ztrácíme podporu. Shite. OK, to není dobrý. To jsou... to jsou voliči, kteří nemůžou volit. Proč nemůžou volit ale? Dobře, jsou 32, 39... Proč se můžu volit? Nevzdělaný možná, že by. Že by to bylo tím? Jak dál to ovlivňovat? Že tady nemůžu, že tady není žádná jako kampaň. Vzdělání, to je super, tady je jako fakt hodně věcí, to se mi líbí. Ale není tady žádná jako... Jo, jakože bych mohl... Hele, zvedá se to. OK. To se teprve teďka ukazuje. Jo. Aha. Kolik jsem jich zaplatil? Tam jich bylo kolik? 22 nebo něco takovýho? Tebe už jsem dal. Okay. Ne všichni jsou to. Hele, i ty, co mají malí děti, vychovávat se to musí už od malička. Hola, nazdar. To je rodinka. Tebe jsem už dal peníze. What a day. Dobrá. Máme docela dobrý... Approval. To půjde. Zvolím, ale. To jsou jako podplacení? Tady je vlak někde? Ne, to je parník, aha. Jsem si říkal parní lokomotiva, to je parník.
půlka ostrova podplacená pomalu, ne? Tady taky. Pár lidí. Ha? Jo, to přijíždějí tyhle. A? Proč tam to nemůžu? What the fuck? Už to není vidět. Se nezobrazuje. Výborné. Paráda. Jo. Ty tady jezdí furt, ok. Pořádku. Zbřichlíme to asi. Mám já něco jako stavět dál, nebo ta hra nic neříká, abych stavěl dál. Nevím. Možná když odstraníš vůdce opozice, no já je nemůžu odstraňovat, já nemůžu dělat jenom podplácet. Jo, máme post a tam ani není jako vůdce, ale já nemůžu tohle dělat. Ty negativní věci nemůžu dělat, můžu jenom můžu je podplatit. Ha. Vždyť se mi tohle nemůžu podplatit třeba. Zkusíme podplatit ty, kteří jsou... Zajímavý, že tuhle nemůžu podplatit. Nejlepší obrana je silný útok. Už takhle dál nemůžu. Nepečujeme dostatečně o naše veterány. Jsem příliš smutná na to, abych něco dělala. Okay. Pracuje v továrně na zbraně. Konflikty. Povstání. Odhalení rebelové. Odhalení vůdcové rebelů. Rebelské útoky za poslední 4 roky. Protesty za poslední 4 roky. Odhadované gerily. Ok, to je super. To mě baví. Na to si mě navnadil, na Homam 3, tak jsem to zase zahrál. Dal jsem nekromaty s těmi novými artefakty, sadami, jsou ještě mocnější než předtím. Jsem měl 6x1500, možná i 2000 lichů. What the fuck? V hlavní armádě a pak další taky 6... What? 6x500 až 1000 lichů. To jsem pak předával bez ztrát. Kombinace 3 artefaktů, která udělala krom efektivnější nekromancie, taky to, že na expert nekromancie neměnila spadlých na kostlivce, ale právě na lichy. What the fuck? Možná když odstraníš vůdce opozice, třeba vrchní ptíšku. Ne, tady... I'm sure the good citizens of Tropico intend to vote for you, Presidente. I myself intend to vote for you many, many times. Jsem si jistý, že naši dobří občané Tropika chtějí volit tebe, Presidente. Já sám chci volit tebe. Hodněkrát. A opravdu hodněkrát. OK. Můžeme lehce předpřipravit ty volební lístky, jako lehce je upravit. A nebo nechat volit volně, jako svobodně. Pojďme nechat volit svobodně. Máme 80%. Pojďme nechat volit svobodně. Tak. To myslím, že bude v pohodě. Žádný svobodný volby. Ne, nechme je volit svobodně. Tak. 3 měsíce dokonce. A přemýšlím, jestli jako stavět něco, nebo má to smysl? Nemá to smysl, jsme 7 z 8. Už budeme končit tenhle část tohle tutoriálu, takže 89%. Nám nikdo... Action is a landslide, Presidente. The metaphorical kind, not the kind that accidentally reduces the size of the workforce. Výsledky 79 věrných Tropikanů volilo pro mě, 8 mých... skvělý, jak to využívá i ten jazyk, ve kterým je to napsaný, jo? 79 věrných občanů nebo Tropikanů volilo pro mě, 8 individuí volilo pro tvého rivala.
individuí. OK. Ústava Tropika. Aj. My můžeme při každých volbách, asi evidentně teda, když jsme vždy zvoleni, tak můžeme změnit nějakým způsobem, nebo změnit, upravit ústavu. Tady jsou volební práva. A volební právo mají pouze bohatí občané. Proto jich bylo tak málo, jasně. No jo, ale zase chudí jsou snáš, protože jsou méně vzdělaní často, tak jsou snáš ovlivnitelní, takže by to mělo být lehčí. Ale zase jsou, mají víc problémů. Ozbrojené síly, milice. Co nejméně svobody, stejně tuhle část budeš končit. Dá se to na to klikat? Nedá, já nemůžu nic změnit. Aha, no tak nic. Tak v pořádku, jsme to akorát potvrdili. Ale asi se to dá měnit po každý, když... What? Jo, tady se to dá měnit. Shit, já myslím, že to tady, že na to kliknu a ono mi to přehodí a ono to tady. A tak to je jedno, si to projdeme aspoň. Všichni občané bohatí a... Open ballot elections. Employees of governmental buildings voted for El Presidente regardless of their approval. Those with an approval below 46% my turn rebel. To jsou otevřené volební lístky, nebo jak se to jmenuje. Prostě zaměstnanci státních budov volí pro prezidenta nehledě na jejich hodnocení nebo na jejich souhlas. Ti, kteří mají ten souhlas menší než 46%, taková ta zelená tady, co bylo, tak se mohou změnit v rebeli. S šancí, která toto navyšuje o 10. Okay. Můžeme být pacifistický stát, můžeme mít za armádu nebo za ozbrojené složky milici, můžeme mít profesionální vojáky. Náboženství a stát. Teokracie, svobodné náboženství, ateistický stát. Pracovní politika. Život je práce. Občané jsou povinni začít pracovat ve věku 12 let a nemohou jít do důchodu. Wow. Šťastné dětství. Předčasný důchod. Už to nemůžeme měnit, že jo? Já jsem to potvrdil, tu ústavu. Nemůžeme to otrhnout, nebo s mizíkem to tam nějak upravit. Ekologie, jenom to prolítneme. Separation of powers, oddělení mocí, žádné oddělení mocí. Oficiální oddělení, skutečné oddělení. Co to je? To se odemknutí až ve studené válce. To bude hodně zajímavý období ve studené válce pak. Love it or leave it, free to go, best country on earth, ok. To taky až ve studený, jasně. Nezávislost médií, osobní práva. Zdravotnictví. Placený. Single payer jako systém jednoho platícího. Hybridní systém. No, to je v podstatě jakoby, že kliniky a nemocnice slouží občanům všech ekonomických vrstev a neberou žádné poplatky. Jejich efektivita je zvýšena o 5%. Proč je zvýšena? Měla být sníženo, ne? Ty svatební práva, otevřené manželství, tradiční manželství, vynucené manželství. Okay. A globální trh ekonomický. Dobrá. Keeping all the factions sweet is the key to political success. It is also impossible, which is why politics is such good fun. Pojďme si dát ještě jednu kapitolu. Je to složitý, je to komplexní. V roce 1989 Nikola Ceaușescu přeskočil typ a nikdy jsme se nedozvěděli, co udělal.
Nemusíš udělat všechny šťastným, aby si byl úspěšný vůdce? Pravda? Pravda, pravda. Vláda. Okay. Pojďme to. Jejich 8 těch úkolů, tak to bude... Bude jak půl hodinka ještě, akorát nám to vyjde. A... Vědomosti, vědění, měj knihovnu, ok, postavíme knihovnu. Media Education, Library. Postavme to tady. Peněz máme dost. Tak. Pozvi cizí pracovníky do, nebo cizí zaměstnance do knihovny. A měj alespoň jednoho zaměstnance registrovaného v knihovně, okay. Takže na to klikneme a levým najmeme, jasně, cizího zaměstnance. Takže teď už jenom asi čekat. A pravým ruším tu obrazovku. Dobré. Proč jsou šediví? Protože jsou na cestě do knihovny. A jsou uvnitř. Aha, protože nejsou jasný. Okay. A vyzkoumej wealth tax. Daní z bohatství? Získáš 10 dolarů za každý... Za každého bohatého nebo nechutně bohatého dospělého každý měsíc. Sníž vztah s kapitalisty o 20. Zvyš vztah s komunisty o 15. Wow. A to bude tak brutálně provázaný. A my na to potřebujeme knowledge, nějaké vědomí. A to máme tady. A my produkujeme jedno vědomí. OK. To je studená válka, koloniální éra, moderní. Mrakodrap. Farmaceutická společnost. Budeme mít ostrov, kde budeme vyrábět léky a rozvážet je do celého světa. Issue the wealth tax, udělat tu vyhlášku teda s tou, vydat tu daňovou vyhlášku a industrializace, ok, edictability tady, takže vydáme tohle. Other nations never quite managed to properly tax the wealthiest people. Tropico could make some sweet moolah by raising a tax that only affects the wealthiest citizen. Jasně, jasně, dobře, a industrializace, počkej, co to dělá, snižuje cenu budov nebo stavby všech industriálních budov o 50%. A tahle vyhláška trvá 2 roky a má cooldown 4 roky. Okay. A cooldown samozřejmě asi teda začne, až vyprší ta vyhláška, ne? Takže vlastně, no, dobrý. Dobrá, tak. Ty by to chtěl asi stavit nějaký industriální budovy, ne? Co? Měj ministra, jmenuji ministra pro jakékoliv oddělení. Některé budovy, jako ministerstvo, vyžaduje blueprint, plánek, než může být jako obvykle postaveno. Okay. Plánky mohou být koupeny na té construction screen. Tady. Okay. Tady máme vládu a finance, tady máme ministerstvo. To si dáme vedle sebe asi, aby jsme měli na dohled. O, Tropico Sanka Fit, nazdar, vítej, ano, ano. Lodi nám tady plují po trávě. Tak, a my jmenujeme ministra. A ministra... ekonomie třeba... Nora Benítez snižuje cenu konstrukce obytných budov o 5%, zvyšuje efektivitu budov na maximálním rozpočtu o 5%.
A já získám 100 za měsíc. To je jasný. Kde jsou ty časy, kdy jsi hrával jedničku? To byla paráda. No vidíš, to já právě nehrál vůbec žádný Tropico, tak to je moje první Tropico, který hraju. Tak. A jasně, počkáme na tu postup a dosáhneme studené války. Kolik je rok? Počkej, dítě 1913, to budeme čekat hodně dlouho. What? Jsou 4 éry. Koloniální, světové války, studená válka a moderní doba, nebo moderní časy. Každá symbolizuje, je symbolizována malou ikonkou v levém spodním rohu blízko současného data, což je tohle. My máme světové války teďka. OK. Pro přechod do další éry musíme dokončit progression tasks. These are activated automatically. Automaticky se aktivují za nějaký čas. A následováním jejich úkolů nás přinese do další éry. Takže teď musím čekat. OK. Což je teda super. Co vyvážíme? Hides, fish. Co to je? Máme... OK. To bylo rychlý. Války jsou u konce v roce 1914. Studená válka začíná. Dřív trošku. Trošičku. Lehce. Rozhodni nějaký témata a podepiš novou ústavu. Tak, ústava. No a tady, jo, my jsme to předtím možná asi ani nemohli vybrat. Teďka si to můžeme to. Takže, volit budou moci pouze bohatí. Milice nám bude spravovat armádu. Proč ne? My tady máme teda pacifisty. Zrušíme všechny, nebo vypneme všechny vojenské budovy. Což sníží nebezpečí navyšování rebelské hrozby. Což je, ne jako, že to zruší rebeli kompletně, ale jenom to sníží tu možnost navýšení o 75%. A zvedne nám to vztahy se všemi supersilami opět. Nebo supermocnostmi opět. Dobrá, dáme milici. Tady máme ekologie. To jsou vždycky jaký extrémy a tady takový ten nudný střed, no. Zkus vybrat to nejkrutější, je to ten tutoriál, no. To jo, problém je, že ono se to tady neprojeví nějak, víš. To je ten problém. Jako sice je to tutoriál, že je fajn, že mi to je asi uzadele, ale jo, ono, jako klidně. Ale ono se to neprojeví nějak. Ekonomika na prvním místě, zvýš efektivitu industriálních budov o 10% a zvedni znečištění industriálních budov o 50%, klidně. Skutečné oddělení, my už nemůžeme vydávat ty akce proti občanům, kromě úplatku. Žádná separace. Akce proti občanům, nebo cena akcí proti občanům je snížena o 90%, kromě úplatku. To bereme, tak. What? Tyhle si témata mohou změnit způsob, jakým hra pracuje. Ekologický téma tady po nás požaduje, abychom udělali v podstatě výměnu mezi, nebo vybalancovali mezi efektivitou průmyslu a znečištěním. Počkej, můžeme teda takhle. To je zajímavé, že tam to mě to donutilo jako změnit, asi, nevím. V platnosti do ledna 1924. Budeme mít ambasádu. A
pozveme východní blok na ambasádu. Jasně, okay. Takže postavme ambasádu. Ne, ambasáda. Co je ta modrá, ta... To je blueprint, aha, to je jako cena, když máme blueprint. Jo? Když máme blueprint, dungeon, wow. Tak nás policejní stanice bude stát pouze 700, asi teda. Ale když ho nemáme, tak 2800, nebo co to je? To nám asi tutorial ještě teprve řekne. Ambasáda, to bychom mohli postavit někde vedle nás, že jo? To je... Tak ať to má... Okay. Ať to máme kousek na různý... To bude jako fakt po každý hrát. Východní blok. Můžeme požádat o finanční pomoc. Máme vztah 65 a to požaduje 60. Governance is your vocation, Presidente. Your calling. The people cannot govern themselves. They are too small. They need you. Ano, potřebují nás. Výborně. Jo. Dá se to... OK, chapter complete. Ono se to asi ukládá automaticky. Pojďme doufat. Nebudu začínat novou kapitolu teďka už teda. Pojďme zpátky do menu. To bylo Tropico, hele. Je to super. Tropico je super. Opět mě to mile překvapilo. Škoda, že jsem teda to nesledoval. Nebo řekněme, nehrál před ty předchozí verze. To mě teďka už docela dost mrzí, že jsem nehrál ty verze předchozí díly. A jo, 6 si určitě zahrajeme dál. Asi na nějakým dalším streamu budeme pokračovat určitě, to bychom mohli. A pak jak to vyjde, což by mělo být teda 29. března, pokud to zase neodloží, tak z toho bude série normálně na YouTube. Teď ale nevím, o čem jsme se už bavili na jednom streamu, jestli to uděláme jakoby normálně streamovací, jestli budeme streamovat. Je to dost pravděpodobné, že to budeme streamovat a pak to budeme normálně, pak to rozsekáme na jednotlivý díly a nebo to v celku, to ještě uvidíme, ale asi to rozsekáme na díly. To hodíme na YouTube, ale to je všechno v rámci ještě. Tak 2 měsíce, 2,5 měsíce pomalu před náma, to uvidíme, to se ještě dohodneme, domluvíme, hlavně já asi, jak to bude, jak to uvidím, jak to půjde, protože když bych to měl natáčet samostatně, tak mě to vyjde tak na 1-2 díly týdně zase. Když to budu streamovat 2 hodiny týdně, tak z toho máme 3 díly minimálně, že jo. A to mám minimálně 1 stream, takže bude to rychlejc odsýpat trošku. Bude to rychlejc odsýpat. Jo. Jako RimWorld streamovat, přesně tak, Kubo, přesně tak. Tak jo, na YouTube je tohle všechno, já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry, nebo tenhle záznam ze hry Tropico 6, my se uvidíme zase někdy příště, tak čau.